zložitě podívat, co mě tam je trochu zasnažené. Já mám nějaký. Mám jasně obrátně knihu. Průvodce? Ne, já mám průvodce. Konečně taky někde budeš. No, tak říkej, ale musíš nahlas. Tak právě stojíme před hradem Mijo. Je pěkné počasí, akorát mi moc svítí sluníčko do očí. Je tak něco kolem 10 až 15 stupňů. Dobrý. Zahrady a hrad Mijo. Uvnitř se fotit nesmělo. Co se mi nejvíc líbilo, že jsme se museli vyzout a v jednotlivých místnostech byly pouze rohože a žádný nábytek. No, teď tam umí formovaný školáčky. Já mají dokonce všichni stejné boty. Dokonce stejné boty? No a stejné taktovky. A stejné podkolínka. Jak se tiší, dostanou něco nažrat, jsou zvyklí asi, že jim taky dohází dobky. Tady ty hromady, to je to, co nastříhal ten zahradník, co je na tom žebříku, z tohohle stromečku zřejmě za jeden jediný den. Ano, spokojený. Mohl si zakouřit. Jinak je v celém areálu no smoking, smoking. A toto je kuřárna. No, další kuřárna. Ta byla kousínek, asi po 5 minutách. Toaleta západního typu. Peťka se do kuřárny odvažuje. Proč bych tam měla chodit?